Ahoj, hledáte bydlení v centru Brna, které je něčím trošku netradiční, tak já bych měl pro vás jednu a vlastně tři možnosti. V centru Brna, kousek od Vaňkovky, totiž najdete bytový komplex s názvem Domeq. Jo, je to s kvéčkem na konci. A především se jedná o bydlení pro studenty, mladé profesionály, freelancery a tak podobně. A nicméně od konce roku 2021 nám tady přibudla budova Domeq 2 a Domeq 3, kde svoje útočiště může najít manažer, ale klidně i rodina. Moje jméno je Tomáš, živím se jako kameraman a na domku žiju dnes už třetím rokem. No a tady v tomhletom videu bych vám to tady chtěl trošičku ukázat z pohledu mě jako nájemníka, takové plusy, mínusy, řekněme taková recenze. A jak jsem říkal na začátku, tak Domeq se tak trochu vymyká běžnému standardu bydlení, a to hned z několika důvodů. Za prvé, ono hned od pohledu ta budova minimálně Domeq jednička vypadá tak trochu jinak, než na co jsme zvyklí, ale ta hlavní sranda začíná s tím, kolik nabízí služeb navíc. Jako první vás asi trkne do očí recepce, která je 24 hodin 7 dní v týdnu otevřená a můžete zde vyřešit nejrůznější věci od zaplacení nájmu přes terminál až po to, že když se vám doma něco pokazí, tak nemusíte nikoho schánět, někam volat, ale stačí přijít na recepci, vysvětlit problém a oni už vám tam pošlou vlastního údržbáře. Já osobně jsem naštěstí za ty 3 roky nemusel řešit vůbec nic, kromě jedné maličkosti, když se mi urvala kolejnice ve dveřích od sprchy, tak mám pocit, že snad ještě ten den jsem to měl opravený. A jinak na recepci vám mimo jiné můžou převzít i poštu a následně dostanete e-mail s upozorněním. V budově domku 1 pak najdeme spoustu společných prostor k vyžití, a to hlavně lobby v přízemním patře s hromadou míst k sezení, televize, PlayStation, kulečník? Nebo to je biliard? Ale jakoby tenhle sport moc neumím, nikdy jsem ho neuměl, takže ani nevím, jestli to je kulečník nebo biliard. Každopádně je to jedno z toho. A dál v lobby najdete automaty na pití, drobné občerstvení, studovnu a co taky, tak kuchyň se sporákem, což je perfektní místo pro společné setkávání s kamarády. Dále potom za menší příplatek můžete využít posilovnu, což je velká pecka pro mě, kdy já sejdu v podstatě tady pár pater a můžu si zacvičit a nemusím třeba tolik ztrácet čas s přejížděním někam jinam. A abych nepřeskakoval, tak v přízemí najdeme ještě kolárnu pro svoje kolo nebo si zde kolo můžete půjčit. No a nakonec tu najdeme ještě pračky a sušičky, ale k tomu se ještě dostanu. Velká paráda jsou potom terasy v 6. a 13. patře, kde se dá parádně vyčilovat v létě. No, každopádně pojďme mrknout asi na to nejdůležitější, a to je to samotné bydlení, že jo. A právě teďka jsme u mě v bytě a já bych to uvedl asi tak, že v podstatě můžete přijít s jedním kufrem osobních věcí a můžete bydlet, protože všechny jednotky jsou vybavené vším potřebným od postelí, madrací, peřin, polštářů přes mraky úložného prostoru, a když na to dojde, tak si můžete připlatit základní vybavení do kuchyně, a pokud chcete být jakože fakt pohodlní, tak si můžete ještě připlatit za týdenní úklid. A ještě abych nezapomněl, tak na domku 1 je v celé budově k dispozici Wi-Fi za free, která stačí na takovýto základní použití. Samozřejmě pokud potřebujete ke své práci kvalitní internet, tak doporučuji zařídit si vlastní anebo využít lobby. A na domku 2 a 3, tak tam je potřeba si internet zařídit už vlastní. No a jaký jednotky jsou k dispozici? Kouknem, co na to říkají oficiální stránky www.domeq.cz. Nice. Takže nabídka bytů. To jo, tak tohle jsem ani nevěděl, ale tady si můžete přímo rozkliknout, který byty jsou k dispozici pro jedničku zvlášť a zvlášť pro dvojku a trojku Domeq. Takže dáme si jedničku a jak můžete vidět, tak tady máme k dispozici byty od 1KK až po 3KK ve velikostech od 20 do 80 metrů čtverečních. A tady si můžete vybrat patra, které jsou k dispozici. Tady je i cena. No a rozklikneme dvojku a trojku. Nice, tady toho je mnohem víc.
Takže si myslím docela dobrý, si to takhle člověk může rozkliknout, co když se stane. Jo, paráda, no, tak tady si můžu aj přímo rozkliknout. Hodně dobrý, ty stránky jsou actually hodně dobrý. To se mi líbí, mám zájem, ukáž. Jo. Dobrý, no, v tom mi přijde docela v klidu přehledný, to jo. No, kdybych to měl říct vlastníma slovama, tak na domku jedničce najdeme spíš takový menší jednotky, které jsou ideální, řekněme, pro jednotlivce, studenty, freelancery nebo třeba mladší pár. Domeq 2 a 3 pak nabízí o něco modernější bydlení s lepší výbavou a i když ono, možná podle toho, co je tady na tom webu, v těch metrech čtverečních, to nemusí vypadat jako až takový rozdíl, tak pocitově musím říct, že ty byty na 2 a 3 mi přijdou mnohem větší, prostornější, ale co hlavně, tak v každém bytě je klimatizace, rekuperace, najdeme tam myčku, kuchyně jsou větší, v koupelně je vyhřívaný zrcadlo, takže se při sprchování nezamlží a zkrátka Domeq 2 a 3 nabízí mnohem větší komfort a tady si svoje bydlení najde fakt jako každý od jednotlivce přes manažery až po tu rodinu klidně a dokonce jsou tu i jednotky pro lidi tělesně znevýhodněný. Nakonec, abych na to ještě nezapomněl, tak všechny budovy domku mají společné prádelny s pračkami a sušičkami a nově postavený Domeq 2 a 3 má k dispozici ještě podzemní garáž. Tak. A teďka si pojďme říct teda nějaký ty plusy a mínusy z mýho pohledu jako nájemníka, jelikož tady byli už 3 roky, tak si myslím, že to mám nějak nakoukaný. A za mě osobně úplně největší výhoda a plus tady tohohle bydlení tady jsou ty služby. Ty služby navíc, protože za mě, jako kde najdete v Brně, ale i v celé republice něco takového, kde vám nabízí tolik nadstandardních služeb, že je o vás postaraný od A do Z a to jsem vlastně ani ještě neřekl, dost zásadní informaci, že ty ceny na tom webu, co jste tam viděli, tak to už je včetně energií a vy vlastně nemusíte řešit vůbec nic, žádný přepisy, nic takového, fakt je o vás postaraný od A do Z, přijdu s kufrem, podepíšu smlouvu, bydlím, totálně easy. Někdo mi volá. Takže. Dovoláno, nenechám se tím rozhodit a kde jsem to skončil? Výhody. A rozhodně jedna z velkých výhod tady tohohle bydlení je ta lokalita, protože 10 minut chůze takhle je Vaňkovka, a 15 minut je to potom do centra a hned vedle je tady Lidl, nově tady přibudl Albert a mega věc v přilehlém CTP parku je restaurace Gourmet, kde se dá ve všední dny suprově najíst a je tam taky ještě cukrárna a kavárna. A další zajímavá super věc je hned za budovou domku 1 a takový sportoviště, kde se dá zahrát fotbálek, basket, jsou tam houpací sítě, ohniště a pingpongový stůl ještě. No, a kdybych měl říct něco k nevýhodám, tak asi by to byl projíždějící vlak, který tady jezdí v některý dny docela často a taky možná trošku rušnější silnice. Na domku 2, 3, tak tam jsou teďka nějaký 3 vrstvy skla, takže je to docela v klidu. Asi taky bude záležet trošku na tom patře. No a SMSka. Hele, myslím si, že jsem tak jako řekl to nejzásadnější. Já bych řekl, že ty další věci jsou hodně individuální podle toho, co kdo má jaký potřeby. Takže pokud hledáte v Brně něco zajímavého, něco, co prostě není všude, jo? Něco, kde je nějaký trošku vyšší standard, tak doporučuji se tady mrknout. A klikněte si na domeq.cz, domluvte si a prohlídku, mrkněte na to. Stojí to rozhodně za to. No a tady tenhle ten výhled je jakože mega nadupanej.